Jakým hrozbám čelí průměrný žák druhého stupně základní školy? Třeba uhádnutí stejného hesla. To se klidně může stát, prostě používají stejné navíc účty. Zneužití dat v profilu. Může se stát, že jim někdo stáhne třeba fotku, použije někam jinam, vydává se za někoho jiného. Hejtování, to se stává velmi často, ty děti se s tím málo kdy svěřují, neumí si s tím poradit. No a mohl bych pokračovat dál. Víte, problém je, že kdybychom dětem dali takovýhle papírové kartičky, tak už je dneska moc nezajímají. Naštěstí je tady Clashing Edu. No a co to je? Clashing Edu je hra, která seznámí žáka s riziky v online prostoru. Jeden žák má v roli hackera druhého žáka za úkol napadnout, no a ten druhý se snaží útokům bránit. Hráči mají k dispozici unikátní karty vytvořené ve spolupráci s linkou bezpečí. Karty pokrývají různé útoky a reakce na ně. Po každé hře mají žáci možnost vyhodnotit svoje tahy, porovnat výsledky a pokud chtějí odvetu, tak se jednoduše pustí do hry znovu. Žáci se tak zábavnou formou připraví na rizika spojená s orientací v kyberprostoru a ani to díky hernímu principu nebudou vnímat. Clashing Edu nyní exkluzivně na mistřivzdělávání.cz.